Zdravím čtenáře portálu Svět Androida. V dnešní videorecenzi se podíváme na Xiaomi Mi 9. Vlajková loď, která stojí polovinu méně než vlajkové lodě u konkurence, ale zároveň nabídne něco navíc. Xiaomi pro model Mi 9 zvolilo netradiční stříbrnou papírovou krabičku. Uvnitř nachází úplně klasické věci, které známe z jiných telefonů této značky. Samozřejmostí je samotný telefon. Kabel USB typu C, pak tady máme nabíjecí adapter do zásuvky, který podporuje rychlé nabíjení. A pak je tady samozřejmě redukce z USB-C na 3,5 mm audio konektor, protože Mi 9 nemá 3,5 mm jack. Dále je to silikonový ochranný kryt, který nedává úplně každý výrobce do svého balení. Za to tedy rozhodně palec nahoru. A v neposlední řadě je tady také šoupátko na vytahování SIM karty. Co v balení ale úplně chybí, tak to jsou sluchátka, která si hold musíte koupit zvlášť. Xiaomi už před několika lety dokázalo výrobu telefonu zdokonalit tak, že se na zpracování a použité materiály pěje jen samá chvála. Vysoký standard si udržuje i Mi 9. Telefon je vyroben kombinací tvrzeného skla a kovu. Na zadní straně je Corning Gorilla Glass 5 a na přední straně je 6. Nikdy se nic neprohýbá a všechno krásně lícuje. Když telefon držíte v ruce, rozhodně budete mít pocit, že máte v ruce prémiový telefon. S použitím tvrzeného skla je tu však i problém se zašpiněním, šmouhami, otiskami prstu a samozřejmě vyklouzáváním z ruky. Zabránit tomu můžete však použitím obalu, který je přiložený v balení. Bohužel se stále nedostalo na splnění certifikace IP68 a oficiálně nepodporuje ani nic jiného. Od vody jej tedy doporučujeme držet co nejdál. Na levé straně telefonu se nachází velice praktické tlačítko, jehož podržením aktivujete funkci, kterou si sami nastavíte. Jinak se Mi 9 po stránce designu drží zajetých kolejí. Na spodní straně nalezneme USB-C konektor a samozřejmě reproduktor. Na pravé straně máme kolébku hlasitostí a vypínací tlačítko a na horní straně máme infračervený port. Na zadní straně velice viditelně vystupuje trojice fotoaparátu, takže pokud budete mít telefon položený na stole a budete ho ovládat položený na stole, tak počítejte s tím, že se bude vyklad. Tento neduch se dá částečně potlačit tím, že použijete ten silikonový obal, který je v balení. U displeje se toho moc vytknout nedá. Xiaomi Mi 9 používá AMOLED panel od společnosti Samsung. Velikost displeje je 6,39 palců. Rozlišení klasické Full HD+, neboli 2340 na 1080 pixelů. Přední selfie kamera je umístěna v horní části displeje, a to jako výřez ve tvaru kapky. Nezabírá tak zbytečně hodně místa a přední reproduktor je umístěný v horní hraně telefonu. Mi 9 má čtečku otisku prstů umístěnou v displeji. Její rychlost a spolehlivost však není taková, jako bychom očekávali. Obecně se dá říct, že čtečky otisky prstů v displeji zatím nejsou na takové úrovni, aby dokázali konkurovat klasickým čtečkám, které jsou umístěné například na boční nebo zadní straně telefonu. Proto jsme rádi, že Mi 9 lze odemknout i pomocí obličeje. O výkon telefonu se stará Snapdragon 855, což je aktuálně ten nejvýkonnější mobilní chipset a tím si samozřejmě Xiaomi pojistilo, že jejich top model Mi 9 bude dlouhou dobu patřit k těm nejvýkonnějším telefonům na trhu. Telefon je dostupný ve dvou variantách, a to s 6 nebo 8 GB operační paměti RAM. Vnitřní úložiště sice nelze rozšířit pomocí microSD karty, za to bude dostupný v 64 nebo 128 GB paměti. Xiaomi Mi 9 se drží trendu 3 různých fotoaparátů. Na zadní straně tedy nalezneme hlavní snímač, ten má 48 megapixelů a světelnost f1,75. Doplňuje jej širokouhlý 16 megapixelový a 12 megapixelový portrétový snímač. Oba tyto zmiňované mají světelnost 2,2. Na uznávaném portálu DxOMark, který se zaměřuje na testování mobilních fotoaparátů, se Mi 9 umístila v první desítce telefonu, a to se 107 body. Telefon za 12 000 korun se tedy hravě vyrovná s fotoaparáty ve vlajkových lodích za mnohonásobně vyšší cenu. Fotoaparát jsme měli možnost vyzkoušet v různých podmínkách a můžeme říct, že nás v ani jednom případě nezklamal. Sami také můžete posoudit z přiložených fotografií. Pokud by vás zajímaly podrobnější testy, například i ve srovnání s ostatními telefony, tak určitě dejte odběr a nebo mrkněte na www.svetandroida.cz. Další testy pro vás totiž ještě připravujeme. Nikde se ale šetřit muselo a schytala to nejspíše baterie. Ta má kapacitu 3300 mAh. Díky tomu vám telefon vydrží spíše jeden den. Zachránit to ale může rychlé nabíjení. To má výkon 27 W, což se samozřejmě neřadí mezi špičku, ale je to lepší než nic. Dočkali jsme se také bezdrátového nabíjení, což u Xiaomi není úplně standardem. To podporuje 20 W nabíjení.
Díky použité technologii displeje AMOLED telefon Mi 9 podporuje Always On Display. I přesto se nezapomnělo na indikační diodu. Otázkou je, jestli si tomu ještě pořád dá říkat indikační dioda, protože je tak malinká, že je strašně jednoduchý ji přehlédnout. Když jsem se dostal k záporům tohoto telefonu při připravování téhleté recenze, tak jsem narazil trošičku na problém. Jelikož jsem nevěděl, co tady zmínit jako zápor, aby to bylo co nejobjektivnější a mělo to smysl. Když bych si fakt musel vymýšlet, tak bych řekl, že se mi na tomhletom telefonu nelíbí jeho softwarová část, a tom konkrétně to, jak mají implementovaný tmavý režim v systému, který má ještě své mouchy a určitě by se daly vylepšit, ale úplně největším problémem, který jsem s telefonem měl a co mě nejvíce štvalo, bylo automatické skrývání notifikací. Ty totiž nezůstávají v horní liště, ale prostě po nějaké době zmizí. Což je škoda. Jinak ten telefon je naprosto bravurní. Máme tady AMOLED display, který v současnosti na trhu úplně nemá konkurenci, má krásné pozorovací úhly a super barvičky. Na horní straně je infračervený port, který někteří z vás možná ještě ocení na ovládání telefonu. To je taky super, že se na to nevykašlali. A máme tady navíc programovatelné tlačítko. To nenabízí jen tak někdo. Uvnitř máme Snapdragon 855, takže pokud se chystáte koupit telefon, nechcete za ní utratit moc a chcete, aby vám třeba 4-5 let ještě zůstalo v takové formě, že si na něm zahrajete i ty nejlepší hry, tak je tady 855 Snapdragon, který vám zaručeně vydrží dostatečně dlouho. Za nás tedy dostává Xiaomi Mi 9 palec nahoru, protože je to skvělý telefon za super cenu a nemůžeme ho než doporučit. Pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru. Abyste nezmeškali další videa, tak dejte odběr, případně klikněte na zvoneček, který vás upozorní na naše nová videa. Další podobná témata najdete na www.světandroida.cz. Děkujeme za vaši pozornost a uslyšíme se u dalšího videa. Čus!